Komár má nové botičky, tak jsme si spolu vyjeli ulovit pro vás nějaký ten verš. Já ho přečtu i s těmi větami předtím, abychom mu rozuměli. Je to Matouš 6:33. Nemějte tedy starosti. Neříkejte, co budeme jíst, co budeme pít, co si oblečeme. Všechny ty věci vyhledávají pohané, ale váš nebeský Otec ví, že to všechno potřebujete. Hledejte nejprve Boží království a jeho spravedlnost a toto vše vám bude přidáno. Nemějte starost o zítřek. Zítřek bude mít své vlastní starosti. Den má dost svého trápení. Když se Ježíše ptali, kdy už přijde Boží království, Ježíš jim odpověděl, Boží království je mezi vámi. Myslel tím, když jsem přišel já, se mnou přišlo i Boží království. Takže kdo zůstává v mé přítomnosti, může zažívat i Boží království. Někteří lidé, když se mluví o hledání Božího království, tak čekají nějakou horlivou aktivitu. Co mám dělat? Jak mám hledat Boží království? Ale v kontextu toho, co tady Ježíš říká, si musíme uvědomit, že Boží království hledá především ten, kdo mu zůstává věrný. Když lidé okolo se hroutí, když nás přemáhají starosti, ten, kdo zná Ježíše a kdo rozumí tomu, že spolu s ním přišlo Boží království, tak zůstává v klidu. Je to svědectví pro všechny okolo. Pode mnou se rozkládá městečko Holešov a v tom se učil tesařem Kristián David, jedna z velkých postav naší historie. Vzpomíná, že jednou šel okolo sklepního okna, odkud se ozývaly hlasité a radostné chvály, zpěvy a modlitby. Bylo tam uvězněno 12 mužů pro svoji víru v Ježíše Krista. V době pronásledování měli dost co dělat, aby uživili svoje rodiny. Byli chudí, ale ze všeho nejdříve hledali Boží království. A proto se dostali do vězení. Kristián David říká, že byl nesmírně zasažen postojem těchto lidí. Někteří stáli okolo těch sklepních okýnek, naslouchali a plakali. Pán Bůh se jich dotýkal. Dotýkal se jich skrze věrné křesťany, kteří se radovali a zůstávali v Božím pokoji, i když okolo zuřila obrovská bouře, i když zažívali trápení. Takže v čase krize se projeví, jestli skutečně hledáš Boží království. Chceš ho hledat? Pak si naplno užívej Božího zaopatření a Božího pokoje, který ti Ježíš nabízí. A tím budeš tím nejlepším svědectvím o Božím království i pro všechny okolo.